Musíte hnedka zaskočit na začátku svou tvrdou hrou a přihrávat si. No, to je důležité. Ale když si budete přihrávat, jak je to v bagu, když jste v bagu? Kdo je uprostřed, tak je uběhaný, že jo? A ten, kdo přihrává, tak co? Tak je v klidu. No. A když si je takhle pěkně vyšachujete, pěkně se postavíte a přihrajete si, tak je uběháte a rozstřílíte. Jo? Vůbec se do nich nebojte vletět. Oni budou zaskočení, že jste do nich takhle vletěli a budou z toho hotoví. My s Trejdou Ančurou neběháme totiž. No, oni se teďka vypnou, protože když porazíte pečky, tak byste mohli být i první přes tu remízu. A když je neporazíme? To uvidíme, to musíme počkat, až jak to dopadne. Já říkal, že když je neporazíme, tak jdeme poslední. Hele, to není důležitý, poslední určitě ne, ale co je důležitý? Pečky. Jak to šlo? Rodiče pečky Jak to jde? Dobrý? byli nejslušnější a proto jim to Kolik dal si golu Jo? dneska? 0. Tatík, 0. No. Kluci, Hodně. hele, Dneska kluci, nahecujte se a domluvte se, kdo komu kam naběhne a udělejte si signály, jako ve klasickém fotbalu. Hele, třeba jak jste si, Vášo, s Kubou nahráli na ty góly, to bylo super. Zase, Kubo, ty můžeš nahrát Vášovi a ještě ze zadu Cirda to tam krásně vyplňuje. Ty, když do toho dáš důraz, ty seš malej hbitej, ale puste se do nich. Máte na ně, zlomte je. Hnedka na začátku je zlomte. Dejte jim na frak, dejte jim Ale kluci, můžeme si nahrávat. Jako když si nahráváme. No, protože nikdo to nechce. Tak nikdo si o to nechce. Na nás to Já to říkáme, všichni už jsou naši. Když nebudete Pan Raško má nový telefon, víš? Ne, už mám to v ruce. Budu mít v ruce pořád. Vendo, on tě natáčí.